Dámy a pánové, děti v člověku, vítám vás zpátky u finálního partu na hru Stínový válečník 3. No okej. Jdem si zabít dráčka. No vydá, kopak to tu máme. Tohle si vezmu, děkuji. Převelit. Tak fajn, kde jsou další parchanti? A vydá, tady. Tak jo, jednoho litrového šokuna, ten je down. Tady nosí, protože proč ne? Ale. Fuck. Samozřejmě, že zrovna dojde. Oh well, svůj účel splnil. Doříče! A tohle zmrda jsem si to měl pošetřit. A nic. Nice, nice. Počkat. Nice. Fuck off. Ne, po něm. Ní, whatever. Je to mrtvý. Tak se mi to líbí, děvky. Tak jo. On tady? Kurva, je tady ještě jeden. Samozřejmě, že tady je, proč by tady taky neměl být, že jo? Fuck. No, na druhou stranu, víte co? Ponaučení jisté z toho je. Pošetřit si ten bazmekovej, fakt, what do you call them, finisher. Až přijdou tady len z děti, tam šefové. Potom je všechny rozjeba. Oh well, sice jsem nedostal toho šermíře, ale aspoň laserového šoguna. A ještě tebe, pachante. Nice. Well, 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 kopak to tu nemáme. Oni tu jsou dva. Tak fajn. Fuck. Teďko si akorát počkáme, až... Tam sem přijedou nějaký ti šermíři a jo. Postaráme se o ně. Fuck. Aby se šermíři ukázali, tak tu pro ně musím nejdřív udělat místo. O koho se postarat jako první, ha? Ano, v skutku o koho. A tím postarat, samozřejmě myslím postarat. Tak no tak no tak! Kurva jedna! Skurvený klauni. Také nemám rád, jsou potravný. Počkat, počkat. Ty zmrdek! Tak blízko jsem byl, tak blízko. Kam si myslíš, že jdeš, hesej? Jdeš pod kytky, tam jdeš. Fajn, ty jsi naser. A sejmeme si jednoho toho hepa. Tak se už chcípni, děkuju. Aspoň poslouchaj. To jo. Nice. Tohle zlu! Samozřejmě, že se nenabod. Oh well. Tak fajn, ještě tady pár parchantů. A mělo by to být všechno.
Oh, tak není. Tak fajn, nejdřív od ty, o který se postaráme relativně rychle. A.k.a. laserový show, hello. Tohle si vezmu, děkuji, uctivě. Tak, zmrdí, kde pak jste? No tak, pojďte si pro mě. Víte, že mě chcete. Ah, fuck. Oh, fuck. Ohoho, fucking hell. Okay, motherfucker. Ah, životy, skvělé. To říče samozřejmě, že přece jenom ještě jeden hefe přežil. Nebo víc? Ty vole, že ono jich je víc. Proč mám takový pocit? Jo, je jich víc. Fucking shit. Tak fajn. A máme o jednoho hefa míň. A zdá se, že už tady docházejí. O jepe, tak pojď. Tvé vaření versus můj revolver, kdo vyhraje? Ale asi ty, protože mi dojde munice dřív než chcípneš, smrde. Jeee, no nic. Ale můžeme si vzít další. Hejte co, fuck it. Proč si nějakou dobu nepohrála? No, kiroky. To by bylo všechno. Tak! A Spider-Man. Super. Ale neměl jsem se otočit. Jako, aby tam nebyla nějaká věc. A ah, whatever. Oh shit, sidekicky jsme taky nějakou dobu nepoužili. No hej. Oh shit, am I closing in on the dragon's butthole? I sure the hell hope not. Tak fajn. Dobrý, co je kurva zase tohle? Nevážně, co to má do hejzlu bejt? No wonder it's flying around eating everything in its path. If its blood sugar drops, it probably gets super cranky. Yeah, taky bych řekl. Huh, oh boy. Ah, další krvní destičky. Hello. Tak jo, tohle se vezmu. Děkuji úctivě. OK, kolik máme? Jeden. Wow. A proč ne? Aspoň kvůli tomu zvýšený... Ta fuck. Kvůli zvýšený kapacitě munice. Okay. Celý krystal, ty vole. Do hejzlu, ten drak tady málem místa. Jsou žebra? Huh. Člověk by čekal, že to tady bude víc namačkanější, ne? Že tady to bude sval na svaly a whatever. Ale tady, ty krávo, sem by se vešlo celé město. Zdravíčko, srdíčko. Jak pak se dneska máme? A už jedno. Ten fucker se žehral hodího laser. Survival guy, tip 234. You don't know what it is? Shoot it! Okay, to je actually dobrá rada. Nevíš, co to je? Prostě střílej. That's some nasty shit. The fuck? Huh. Parchant tu má sochy. Okay. No, tady něco? Nope. Co je kurva tohle? Proč se mi to nelíbí? Oh.
trampolína. Vše je v pořádku. Hey, but if Hoji's disaster cannon still works, maybe I can use it to destroy that freakishly big heart. To stojí za úvahu. To by se rozhodně hodilo, kdyby jsme s tím mohli ještě vystřelit si ještě jednou. Oh boy, proč si pamatuju tadyhle tu arénu? Kdo ví? Tak fajn, a kde ji mám aktivovat? Asi tam, co? Nebo ví, to dělo, ale samozřejmě, že jakmile to zmáčknu, tak se spustí aréna. Tak pojď, tak pojď, tak pojď! Aha, gotcha. Kill all sons of bitches. Oh, mám vlastně tohle. Oh, fuck off. Oh, fuck off. Dobrý. Jsou docela tankový tě parkanti jedni. Ha, vedle. To má laser, idiot. OK, OK. A dva za cenu jednoho? Well, don't mind if I do. Au. Koňo mrde. Za to chcípneš. No jako OK, chcípnu byť tak čonak, ale hello. Tohle si vezmu, děkuji vše velice. Nice. Počkat, laserový šalkun. Nice. A kde je tady další The Baby? Fajn, jakmile nám skončí rotočák, můžeme si vzít další. A všet nemůžeme, protože tam ty věcičky byly tam nahoře. Oh well. To zabijeme hezky po staru. Mrazící katarol. Hnedka co sejmeme tam ten laserový shogun. What the? Whatever, whatever. Tak jo. Takže nejdřív krok číslo jedna. Vyřadit všechny, co nejsou The Baby. Krok číslo dva. Vyřadit The Baby. OK, zase, že krok číslo jedna je za náma. Zase na krok číslo dva. Thunderbolt, bitch! Tady tohle, máme všechno zničit? Don't mind if I do. Oh fuck, co se to rozpadá? Oh fuck! Druhá část arény se spustila. Dobří ti. Oh, I see how it is. Tohle se vezmu, děkuji. Takže, a čukou tady tentokrát bude asi ničit každou část tady z těch parchantů, co držej tu motherfin Hodgeho laserový kanon. Jo, to bude asi ono, řekl bych. Fuck. Jak já tady asi zmrdy nesnáčím. Fuck, že jo. A o podkopávačích ani nemluvě. Tak fajn, jeden podkopávač down a já taky.
Samozřejmě, že jsem. A to proto si to pamatuju. For fuck's sake, proto si to pamatuju. Přece mi to byla taky ta sámrška. Oh boy. No, jenom doufám, že... že tady se epizoda vážně bude ta poslední a nebude mít 3 skurvený hodiny. Nebo aniž by měla 3 skurvený hodiny. Takhle spíš. Au. A to říct je s váma. Nice, po něm. A teďko laserový šalkuny. Druhej. Super. Okay. Zase, že so far so good. I can't hear you over the sound of how awesome I am. Dobrý, dobrý. Troška šoku. A nikdy nikoho nikdy nikomu neuškodil, goddammit. Nice. Ah, fuck off. Double team, huh? Okay, smrdí, okay. Když vy takhle? Jo, tak kvadré, huh? To jsou parkanti, panečku. Aspoň, že tady jsem už je mrtvej. Vedle. Ah, fuck off. Skurvení šogi tady. Vy mě chcete? No tak pojďte, parchanti, tak si jen pojďte. Nice. Tady už chcípni, vole. Chcípni, vole. Chcípni, pravím, jo? Moc pěkný. Oho, nádhera. Tak jo, jdeme na to, jdeme na to. Ok, krok číslo 1. Zničit všechny kamikaze. Krok číslo 2. Boj, vypořádat se zbytkem. To zní jako docela dobrý nápad. Ouch. Ok, fuck this. Potřebuju hápka a potřebuju je teď. Děkuji úctivě. Vidí to řitě. No, tady jsou všichni hezky za sebou. Tak, načaržuj se. The fuck? No proto. Tak fajn, je tu da baby? Jo. Yeah. Ten Gatling gun teďko budu hodně potřebovat. Děkuju. Tady nás ty lidé, teď parchanty. A samozřejmě na her podkopávače. Ty jsou taky celkem otravný. Fuck. A nic. Tak jo. Parkant je přímo pode mnou. Dobrý. Dost dobrý. A teďka jenom neposrat třetí fázi. Jakože třetí fáze bude, to mi věřte. Je tady, je tady. Jdeme na ní. Nice.
Dobrý, dobrý. A kde je tady ten? Tady je. Finisher, děkuji, ten si vezmu. Celkem rád. No jako. Fajn postracovou hefeho. A ještě není mrtvej. Fuck. Tak hefe. Dobrý. Hefe down. No pojď, no pojď, no pojď. Tak chcípni, chcípni. Dobrý, dobrý. Že se tady posrat od da babyho. A fuck, samozřejmě, že tam ještě jeden. Tady nás ten čermíř. Fucking piss and shite. Bomby, bomby, bomby. Bomby tady nejedem. Na to jsme málo arabský. OK. Takže žádný bomby. Fuck off. S tebou se teďka nebavím, vem se tady s da babym. No, je po něm? Nope, ještě ne. Thunderbolt, bitch! No tak, přesně být potravnej. Dobrý, a teď je mrtvej. No, počkat. Životky, ty si samozřejmě rád vezmu. Zdá se, že tyhle jsou poslední. OK. A je tenhle down. Ještě tenhle. A samozřejmě, že to ještě El Jefe. No tak pojď, tak pojď. Nádhera. Ještě někdo? Asi ne. OK, a co teď? Oh, fuck. No, teď jdeme přímo do srdce, řekl bych. Vypadá to, že tam je nějaká díra. A nebo, alternativně, už odsaď prostě kurva zdráme. Tengu, proč máš? Alright, protože jsme ten 5 používali. Oh, fuck! Ah, dobrý, bylo to naskriptěný. Tak fajn, oh boy. Já se tam neměl dostat? Fuck. Kam jsem se teda měl dostat? Jebať. Tak fajn. A tady dopadne ten pazmek, který nás pošle někam úplně do prdele. Teďko koukat. Oh, fuck, asi už vím, kudy mám. Kudy má samozřejmě. Samozřejmě nezapomenu se ohlížet. Musím se ohlížet. A už asi nic nebude. OK, serem na to. Fuck off. Hippity hoppity, your heart is now my property. Okay, you freak. It's sashimi time.
the fuck? Já. Hrál jsem předchozí, no předchozí. Hrál jsem Commander Lilith and the Fight for Sanctuary DLCčko. Vím moc dobře, že tady s těm chapadlovým madrům fakt mám střílet do těch obrovských očí. Nevážně, tady to je přesně jako ten finální boss fight. Nebo okej, okay, zatím ještě ne úplně přesně doslova, ale... to podobné. Co vlastně vyšlo dřív? Co si mi říká, že Commander Lilith, než tady to. Něco bylo, kolikže? 2022? Je, yeah, tak to bylo. Oh boy. A Commander Lilith je starší než tady ten boss fight. A prostě celkově stínový váleční trojka. Padni dolů. Fuck. Au. Jo tak. Jo. Jo, dostat se blíž k tomuhle očku. Ano, raz mrde. A, ne všechno. Aspoň teda z téhle strany. Fuck off. Jo, další gánu. Jen zmrd. OK, jo, potřebuji životy, prosím co nejrychlejc. Co je to bullshit? Nesnáším útoky, které jsou čistě udělané k tomu, aby jenom dali damage. A nedají hráči vůbec šanci vel nějak se krejt nebo něco. To je vážně potravný. OK, OK. Ouch. Ten déšť tady taky není zrovna dvakrát nejlepší. Jakože nejde moc do dálky. Au. Dobrý. Dobrý. Jo, hejzlu. Fajn, očko zničeno. Čeho ty prosím? Fuck, a už mě, nikde nejsou lékárničky, ready! Tak fajn, gausovou pušku. Jdeme na to. Huhuhu, fucking hell. Oh boy, zpátky na tohle. Tak jo, nice. Very nice. A to je všechno. Oh, nice. A to říče s tebou. What the? To je s tebou. Skurený srdce. Fuck off. Huh? Oh, dobrý. Fuck off. Jo, jedno srdce, teda jedno to oko z toho double šlehu jsem stihnul zničit. Fuck, tohle jsem nestihl. Uhuhu. Auč. A teďko zůstat stát. Žádný očka? OK. A tady jedno by bylo. Kurva jedna. Dobrý, dobrý. Tím všechno v klídku. Au. Nice. Dojdu. Come on,
Doc Ock. Let's see what you got. OK. Takže jsem. Tady jsou s tebou. Co? Jak to, že potom neběží? Engu! Kurva, neser mě! Konečně! Jo, hezlu, že mu to trvalo, než to pochopil. Tak jo, další trampolína. Ještě jednou Spider-Man. A druhý Spider-Man. Nice. Bojojoink a chcípni, sráči. A little gift for my best mortal friend. Look around. We did it. Together. As a team, we saved the world and humanity. Not too shabby for a former god, a retired ninja, a trash panda, an old witch, and a broke-ass ex-billionaire, huh? Why? That team part. Truth be told, you weren't exactly a team player. We talked about this. Hey, I had to improvise. Otherwise, Poji wouldn't still be alive. And if you hadn't set the dragon free in the first place, it wouldn't have destroyed half the planet. It's uninhabitable now! Oh, for fuck's sake, Zilla! Can't you just... not be such a giant asshole for once in your life? Watch your mouth, assassin, or I'll turn you into a turnip. Hey, hey, hey! What was the deal, huh? No more, no more lies, no more hanky-panky. No more hanky-panky. Yeah, yeah. Look, I'm just saying, I was the one who was saving the entire goddamn universe, while Zilla... You want a timeout, pal? Sip it! You sushi and smile like it's a family dinner. With a family that actually likes each other. Tak fajn, tady dlen se radši přeskočím pro jistotu, že hudba byla copyrightovaná nebo něco. Takže jo, dámy a pánové, tady dlen z toho byl Stínový válečník 3. Já doufám, že se vám série líbila. Jestli vám tak zrekla, to vždycky rozhodně potěší. Menší schrnutí, který jsem u dvojky zapomněl, takže ej, dáme dva v jednom. Ta dvojka mě upřímně se dost líbila. Já vím, že dost lidem nesedlo to, že vám se snažili jít trošku tou Borderlands cestou, že to bylo looter shooter, teda looter shooter. Dost lidem se to nelíbilo, ale mně upřímně se to líbilo, bylo to celkem fun. Takže jo, to bylo asi tak všechno k té dvojce.
Teďko, co se týče trojky. Ta mě ze všech bavila kurva nejvíc, takže jo, ten souboj tady byl naprostá pecička. To, jak se mohlo plynule přecházet mezi střelbou a katanou čistě jenom s pomocí myši, to bylo vážně geniální tah, protože hej, míření je celkem k ničemu. Takže jo, asi tolik tomu. Taky tu je i ta věc s tou změnou dabéra. Ze začátku je to takový meh, jakože nějak to nesedí, ale po čase, po pár misích si na to zvyknete. Ale to největší, co musím vytknout tady z tomu dílu, je Lo Wang samotný. Protože v těch předchozích dílech, tak tam já nevím, jak to nejlíp říct. I když všechno šlo do sraček, tak furt na to měl nějaký prostě ty svoje keci. Ale tady se zdá, že byl Force víc vážnější, což sure. Polovina světa byla v prdeli a on, ať se snažil dělat cokoliv, tak mu to furt nevycházelo. Jakože v tom zabít toho draka, furt mu to nevycházelo, a tak ho to poslal do depresí, ale i tak to k němu moc nesedělo. A i ty jeho samotné vtípky, jako občas je musel nějak povysvětlit, nebo něco, to k tomu taky nějak extra nesedělo, ale hej, jak já říkám, já stínovýho válečníka hraju převážně kvůli tomu, že, well, je celkem sranda střílet démony, proto taky hraju kurva Dooma, ale whatever, prostě to radši takhle nechám, takže finální hodnocení celkově stínovýho válečníka, 1, 2, 3, minus ten původní z 93. Řekl bych, že jo, stojí za to, že jo. To teda už bude všechno. Já doufám, že se vám tady ta série líbila. Jestli jo, tak jak jsem již říkal, zanechte like, to vždycky rozhodně potěší. Já se s vámi uvidím doufám se nejdřív další série, která ještě nevím, která to bude, ale mám takový tušení, že už vím. Dává to smysl? Ne, nedává. Mějte se a naserte si.